Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa ze hry Hercovano 4 z módu Millennium Dawn za Francii. No a v minulé epizodě jsme teda úspěšně, řekl bych, že teda poměrně úspěšně spláceli dluh, nebo jako, ale jo, můžeme říct, že úspěšně spláceli dluh, protože furt obsazujeme další státy a i tak furt máme peníze, což je fajn, ne? No a no, peníze, nevím, jestli to dá se říkat peníze, ale jako vyděláme 81, což to jsou solidní peníze. A až přijde čas, tak když tak si můžu otevřít tady pokladničku, kde mám už konkrétně 13 dokonce. Takže já si myslím, že super, ajaj. No, hodíme tohle a vyřešeno. No a jinak teda naše státy už jsou tak nějak jako většina z nich schopny vydělávat. Což je pro nás fajné. Já ještě zaberu teda Nizozemí asi teď jako další. Nevím, jak jsou na tom Nizozemci. Oni mají jako docela velký dluh, ale... Ale vydělávají. Zase na druhou stranu přemýšlím, jestli to není zbytečný. A mají obrovsky nainvestováno. Jako hodně nainvestováno. Neříkám, že nějak moc, ale docela jo. Tady nechápu, co tady s těma mám udělat, aby začali vydělávat. Protože já už jim tam stavím ofisy. A stejně to nestačí. Tak to mě vykládejte, co mám dělat. Ještě potom časem mohl napadnout Švýcary. A když ještě nad tím přemýšlím, tak uděláme další věc. A tím bude trošku zase zlikvidovat tady ty tři státy. A možná bych si úplně zabral všechno tady tohle. Jak jsem pochopil, tak tady ti nezačnou vydělávat nikdy. Už jsem se s tím smířil. Že to je zoufalý. Ale tu Čínu tu necháme tak, jak je. Tam mě tam vyhovuje úplně nádherně. Nám bude krýt celou jednu tu armádu. Takže s tou jsem velice spoko. A tady budeme teda asi pokračovat dál. Tady nebudu nic moc vymýšlet. Dáme to prostě dohromady. A potom vymyslíme tu loď dále. Co s ní. Nebo ty lodě. Doufám, že už v té době. Ale prostě na tom zamakáme. Získáme si další ten. To už to máme jaksi moc, ale. A mimochodem, co nechápu, že je Rusko schopno vydělávat, jako. To jako ti se dostali z takových sračkovidních dluhů, ty vole. A vydělávají osmičku prostě, že to nechápu tady to. I když jako já jsem nejzadluženější země, ne, vlastně nejsem, já jsem teď kontroloval a Amerika si napučovala takový šílený peníze. Že dluží 29 tisíc, já dlužím 28. To je úplně nesmysl. Úplný nesmysl. Jako šílený, šílený. No a uvidíme teda co dál, jenže tady už to asi nebudu nic zabírat. Tady mě to vyhovuje tak, jak to je, bych řekl. Možná bych si tady mohl vyčlenit flotu. To je docela chytrý, vyčleníme si tady flotu. Flotu pro... Arábii. Tato flota je naše útočná flota. Tu si přesunu sem. Protože máme i flotu tady. Takovou obranou, ale máme ji tam, takže jako... Cajken. A co? Dobrý, to máme. Tak přemýšlím, že bych se vrhl. My jsme si mohli postavit tady odpaliště. Jen tak pro tu prdel, ať vím, co to dělá. Jsme to ještě nevyzkoušeli, tak doufám, že tentokrát už to vyzkouším. A tady ještě postavíme tohle. No a jako další postavíme civilky. Si myslím, že by to nebylo špatný teda. Získat další civilní továrny. Paráda. Máme všechno. Úžasný. Přemýšlím o tom, že zmizí Itálie, ale o tom zatím jenom přemýšlím. To ona jako vydělává. Ale už vě vydělává. To se mi nelíbí. Tak jo, tak asi jako další zmizne Itálie. Jenže zase mi zvýší úplně šíleně dluh, ty vole, to je blbost.
To je blbost, to neudělám. To je hodně velký nesmysl. Ty vole, proč vydělám tak málo najednou? Co se stalo, vole? Jsme vydělávali 80. A jenom vyděláme o tolik míň. S takovou ten dluh budu splácet hodně dlouho. Co se stalo, ty vole? Defense 20. Nejvíc mě stojí sociální stát, jako. Už něco uděláme. Že to už já to nebudu víc snižovat, ty vole. 59, no, mě to stojí. Jinak mě to stojí úplně hovno všechno. Jen nechápu, proč se mě to propadlo, kurňa. Nejsem schopný pochopit ti. Jako, proč? Jsem vydělával taky pěkný peníze. No jednou je to pryč. Sakryš, to naštve, no, tady to. Tak co jdem zabrat dále teda? Bych chtěl vymyslet teď. Tady vydělávají, tak do toho nebudem mrdat. Co zabereme? Gvineu? Toto by se mohli dát pryč. Jo, dáme pryč tady to, tam mají dobrý zdroje. Co to je? Má to, počkej, jako to má vlajku? Mhm. Zkusím to najít. Sierra Leone by to mělo být. Ale pro mě do toho teda mraky chybí. Ale když teď nad tím přemýšlím, tak já si prostě dovezu dost od Číny jako. To je vavatě, tak to můžu jako. Teď zase vyděláváme 36, to je zase trošku lepší, no. Ale že by to bylo nějaký zázračný, to ne. A ještě jsme měli potom zrušit to Švýcarsko, ty ve, nezdá se mi to, nebo Švýcarsko je tady ukouslí, ježe? Oni Italové ukousli Švýcarsko, to zní až prdel. Už zase vydělávají Italoši, dobrý to je. Jen to já nevím, kdy hodlám splatit ten dluh. Petu Čínu schrám s tou nemůžu. To je mohlo dopadnout dost blbě. Schrám stávání Číny. Oni začínají prodělávat. Jako, abych ji jako schramsnul zavčas na druhou stranu. Ale ještě si počkáme. Já bych si ještě počkal a uvidíme. A tam jsme chtěli poslat nějaké loďstvo, že? Jak tam poslal tady tyto. Ne, ty ne, tyhle. Pošleme tam tady tyhle, ty. To bude ideální. Mě by zajímalo, jestli třeba Západ ještě s něčím bude válčit. Abych to něco pak mohl podpořit. Oman, a kde je Oman? Oni válčí s tímhle, no to si děláš prdel. Já jsem tady nechal kousek Omanu a oni s tím to teď válčí, jo, no já se poseru. A evidentně tam nejsou schopni vylodit, či co? Což je ekonomicky potápí a degraduje úplně. Si myslím, že to tak bude. Ty už mají 32. Hej, to USA jde úplně do hajzlu. Nechápu, jak jsou schopni tady to držet, tady ten dluh. Už i pro mě tady ten dluh je takový zvláštní dost. Jako takový pro mě, mám takový pocit neřešitelnosti, marnotrapnosti a bůh ví co ještě. Tady se stále snažíme, zoufale úplně už. Jako tady by se to mělo vylepšit, protože přece jenom tam ty investice jedou naplno, jako. Když to tady otevřu, tak tady ty investice fakt fachaj. Takže tam věřím, že to časem pomůže. Ale tady jsou ztracení. Tím se to akorát prohlubuje.
60, dobře, tak zainvestujeme zase. Přece není možný, aby nám to nevyšlo, když do toho dám max. Ale Itálie mi vyhlašuje válku. Asi je zrušíme. Zrušíme Itálii. Třeba ten dluh, ten je taky šílený, jako co si budeme. Tam už to skončilo. Jako tady mega cením, že jsou schopni to zvládat. A trošku mě teda mrzí tady to, no. Sice už to není nic zásadního. To bylo, kolik vydělávám, že mám najednou za stůj peněz. 38, když jsem teď nic stavl, typo to fe. To jdem investovat zase tady do Iráku. Tak, teď zase můžeme počkat. Než přijde další investice. A s tím budeme v cajku. Aha, už udělám zase 39 totiž. To taky leco znamená. Máme nějaký další spořivý stát. Co to Česko? Ty vole, já jsem byl normálně schopný Česko dostat do plusu. To je úspěch ovšem. S tím Polskem musíme něco udělat. A Polsko to zvládá dokonce bez mé pomoci. O to víc se to cení. Tady ti to začali zvládat docela až s mou pomocí. Tady těm stavíme továrny akorát. To bych neřekl, že je něco zásadního. Ale teď asi dostavíme ty továrny v tom Iráku, bych to tak viděl. A nebo postavíme i ofisy v Polsku, ať se to přece jenom, ať se to hejbne trošku. A bude to chvilku trvat teda. Jak se můžu dovolit odmítnout, vole? Ten moje loutka, uvědomuje si to ten stát? Co mi ještě nestalo, ty vole, ajaj. Kritizování LGBT. Tak to postavíme tady v Iráku, no, když tam nechcou. Když tam nechcou, dáme to v Iráku, žádný problém. Já jsem bez peněz. Se zrušíme. A přemýšlím, že bych napadl Švýcary. Tu možnost tady mám, anebo Iberii, že bych napadl. Že to je takový... Oni teď vydělávají, necháme je vařit. Necháme je být, já mám svých problémů dost přece jenom. Necháme je teď být. A uvidíme. Ty vole. Kolikže mám ten dluh? 28 tisíc, dobrý. To jsem se lékal. To vypadalo docela děsivě. Já se furt hýbu kolem té 28 teď. Bahrajn vyhlásil válku Bahrajnu. Bahrajne. Máte štěstí, že tu mám jednotky. Vyšleme to tam. Já už se mi zase propadly výdělky. Škoda. To už je moc dlouho. Toto je ještě cajk. Ještě mi tady chybí jedna věc a to je modernizace už jako hotových strojů a tanků. Což je věc, která není snad nikde, ale mohlo by to tady být. Že přece jenom třeba celý postkomunistický blok, když to vememe, tak vlastně Rusko má třeba nový tanky až od T-90 a i ty už modernizovali. Že to se tady nedá, jako, že vy sice můžete vyrobit nový tank, ale nemůžete je modernizovat ty starý, který jste vyrobili v té hře, což je škoda. Tyve, tady dále je moje obrovská výstavba. Tyve, za chvilku jsme dodělali u těch loutek ty věci. Což to jsme stavili v Togu, že? Tyve, jak se vám může snižovat výdělek? Nerozumím vůbec. Tady tomu taky nerozumím, jak můžou prodělávat.
Ty měl mít vatán, by měly být, jak jenom to jde. Jen mě sere, že můžeme mít tak málo investic. To mě jako sere dost, když teď tady budou hotový už nějaký. My už doděláváme, jak vidím, ty ofisy v tom Norsku. Už se začínají dodělávat. A furt nevydělávají teda. No to se potom ještě budeme muset zaměřit, evidentně zcela. Zaměříme se na to a budeme dobrý. Tady ukončíme válku. Tak, teď bychom ho měli vydělávat pěkný normální. Já vydělám 108. Já mám pocit, že se to lítá tak, jak chce. Tam. jak můžu vydělávat 108, vole? Jak? Dobře, jdem přemýšlet, co si zabereme jako další. Potřebujeme státy, které nevydělávají a zároveň nepotřebují vlastní obranu. Což... Ten Irák je takovej adept na to. Teď jsou úplně zoufalí s těma penězma. Ty oni furt prodělávají víc. Ti jsou úplně jebli. Já zlikviduju Irák asi. Ne, jdeme to zkontrolovat. Uděláme to strategicky, jdeme to zkontrolovat. Co ten Bahrajn? Dobrý dluh. Dobrý. To jsme my, to je strašný. Dobrý. Dobrý. Jsme my. 632. Jako normálně bych řekl, že asi fakt na tom nejhůř teď ten Irák. I ti Norové už to zlepšujou. Češi, o ty se teď vůbec nemusím starat, ty jsou cajk. Ty vole, jak to, že se jim furt zvyšuje ten dluh? Oni vydělávají a zároveň se jim furt zvyšuje dluh, to nechápu. Fascinující. Afrika, to víme, že ta je v klidu úplně. Čína, tak o ty se nebojím, Čína prodělává a já je. Přemýšlím, jestli se nevybrat svoji pokladničku. Ty vole, a to je dobrý nápad. Můžu dát Release Nation? Můžu, ty vole. A tím bych je nechal začít úplně od znova. Hej, to si musím vyzkoušet. Reálně to si musím vyzkoušet. Necháme to teď trošku plynout, protože tím bych našel úplně novej bug v té hře. Vždycky bych dal Release Nation novej. Anektoval bych tu Čínu a do disky bych dal Release Nation. A bych za vodou. Genius. Klasický genius. Já jsou hlava, ty vole. Můžu vůbec zabrat Čínu? Když jsme jako tak u toho. Já si myslím, že jsme měli mít tu možnost totiž. Máme tu možnost. Zabrat násobně větší stát. Protože já bych si tím vyřešil docela ekonomickou situaci, upřímně. Jo a počká, co to Švýcarsko? Na to jsem se chtěl taky podívat. Co oni mají za problémy? Velkou zadluženost mají za problémy. Tak to potom jo. Já to teda zkusím udělat a jsem zvědavý, jak to s tou Čínou bude vypadat celý. Když dám potom to Release Nation. Když tak můžu vrátit čas, to se nic nestane. Tak pojďme. Tak, teď to bude uložený. Já udělám. Teď to spadne ta hra ideálně. Wonderful. To teda wonderful, ale... Tady tak. Teď. Zaplatíme ten dluh. A teď dáme Release Nation. A jsem zvědavý, co to udělá s tou Čínou. Čína, tady jsou dvě do prdele. Tady jsou dvě. A jo, vlastně, do píče, ona ještě jedna existuje, takže tady jenom Return Territories. Asi. Return. Počkat! Release Nation.
To jsem zvědavý, co to udělá, zcela upřímně. Ty vole. Já jsem se říkal, co to je za barvu. Já jsem našel bug. Ale jako šílený. Já jsem našel šílený cheat v té hře. Ty pičo. Tak právě jsem našel money glitch. Právě jsem našel money glitch. Tak. To jsem nečekal, že se mi povede najít. Že já, takový dement v tom Hearts of Iron 4, najdem money glitch. OK, Čína je chodící money glitch. To ještě takhle párkrát uděláme. A budeme dobrý. Tak to jsem frajer, ty vole. To jsem frajer. A hlavně teď ten dluh je o dost nižší. Takže ještě jednou zlikvidujeme Čínu. Ještě jednou zlikvidujeme Čínu a máme podluhu vlastně. Ty vlastně, já jsem genius. Jsem strategický genius prostě. Kurňa. To jsem nečekal, že takhle dopadne. To jsem upřímně nečekal. Jak to vypadá tady? Jak to, že furt proděláváte, to už není možný. Teď se staví poslední fabriky, nebo ofisy. V Česku se taky furt staví ty ofisy, ti už musí ho vydělávat jak svině, nebo furt stejně, PS ještě žádný nový nepostavili. Jo, trošku se to zvýšilo. Toto jsem ale nečekal, že se mi povede něco takového najít. Skurvenej money glitch. Hej, a to je strašný money glitch tohle z toho. Hlavně, a teď už mě dluh stojí jenom dvě ty, takže to už nemá cenu tady řešit. A zahájíme novou operaci. Zahájíme novou operaci. Najdeme to správný. Tady tak. Super duper. A Franco-German Brigade. Taky dobrý, a dáme tam ještě toto. Tak. Ještě toto nahodíme. Aha, tak víc už toho frej nebude. A začneme nyní zbrojit, a to jako fakt ve velkým. Nyní už si to můžu dovolit. Nyní už si to zbrojení můžu dovolit. Takže se na to vrhneme, ale to Norsko bych ještě potřeboval nějak pořešit. Tyve, v tom Norsku to začíná fungovat ale hodně dobře. Ještě se teda staví, ale to nevadí. A dobrý money glitch to učinou, to jsem nečekal, že se mi povede. To jsem fakt nečekal. Takže jsem si ozdravil finance. Už nemám největší dluh ze všech. Já si myslím, že teď budu v řádově v nižších těch. Američani, tyve, Američani to začínají zvládat. Kdo to je, tyve? John McCain. Toho neznám, ale ne jako neznám, a znám ho od slyšení. Tady ti jsou na tom furt líp, jenže, 35, takže dlouho nebudou. Co Austrálie, tam na to furt má. Mexiko musí být úplně v hajzlu. Ty vole nejsou v hajzlu. Tak Británie bude v hajzlu, taky ne. Tyhle to bude souboj titánů, ale až to začne. Tak dáme znovu dovoz tady těch věcí. A přemýšlím, že bych přestal likvidovat subjekty, nebo subjekty. Bych přestal likvidovat státy. A až zvětšíme tu armádu, tak se vrhnu na... na novou válečnou éru opět. To si myslím, že to má jistý potenciál. Jak rychle jsme schopni teď vyrábět? Až po sem. To je hodně. A tak je to nebezpečný tady v tom ohledu.
zaháníme velkou výstavbu. Furt vyděláváte, ty vole, nechápu jak. Ty vole, Česko, teď ty své výdělky. Ti to teď vzali hodně hopem, ten svůj dluh likvidovat. Tady už je ten rozpočet fakticky vyrovnaný. A do toho se ještě nepostavili ty poslední ofisy tam. Ty se budou stavět teď, tam vidím. Teď se postaví jedno a potom 20 a 21 dní. Aha, tak ještě se budou stavit. Aha, oni se ještě budou stavit, tak v pohodě. Tak to jo, tak to bude v pohodě, to Norsko. Ale furt to je takový, A tu Čínu příště už asi zaberu navždy. Protože zdroje. A když tak, furt to funguje jako pokladnička, takže v pohodě. No rok 2016. Já už všechno mám, ty vole. To je 2025 všechno až. Jaj. Výborně, aspoň něco. No, že my tady stejně máme dalších XY blbostí. Ne, tak tam do ekonomiky to házet. Jo, aha, tady máme 2,20. Tady taky? Jo, tady taky, jen jsem to přehlídl, dobrý. Dobré to je. Žádnou paniku. Ty výdělky jsou ale strašný. A ty se mi líbí tady tohle, to, jako jak to šlo potom úplně dopryč ten dluh. 0,03. Skrom for existuje ten Irák, že? Prodělečný Irák. Já se zavedu ten Irák příště, ať to zbytečně neproděláváme tady. Já jsem se snažil to tam nějak vyrovnat. Ale bylo to zoufalé. Už mám tisícovečku. Takže fajné. A pozor, můžeme rozjet nové investice. Což znamená, že tady už by to konečně mohlo začít vydělávat ten stát, co? Nevím, jestli když udělám toto, tak třeba tady změní taky. Není možný. A to už jen to nepostaví. Tam už jen to nepostaví, kdybych se na hlavu postavil. Ti vydělávají ale úplně hovno, takže jim tady pomůžeme. A přineseme investici. Co tady ti blbci? Proč se jim to zvyšuje? Ty oni zase dlužijou. Jak je to možný tohle? Jak se daří Rusům vůbec? Ty Rusové jsou schopni držet si ten dluh teď. Což mě teda značně šokuje. No a zkusíme se teda vylodit sem, no. A zabrat to tady postupně. Tím bychom tady získali další výhodné věci. Který se tam těží. Tak, hezky. Velká část dluhu zase splacená. Bych to chtěl držet pod těch 9000, bych to chtěl držet. Tady tam máme 13 tisíc, což není to nic strašného. Ale mohlo by to být lepší značně. A po tady těch reaktorech nastane nová fáze. Takzvaně námořnická. Tak a to bude stačit, asi doufám.
To není naše, ještě tady máme naše. Ještě tady vlastně. Tak. A to bude stačit. Já mám vlastně ještě tady tu Jižní Afriku, Ameriku. Tak, výborně, můžeme zabrat ten Irák. Jdeme si pro Irák. Tady dole úplně, co si pamatuju. Tak, co tady s těma ale? Založil novou armádu. Já budu teď potřebovat asijskou armádu. Na ochranu Japonska a tady těch míst. Takže to mám prakticky teda spojený. Ublížilo mi to moc na financích. Tebe spíš mě to zlepšilo ještě víc. Jak je to možný taková věc? Jak mi to může ještě zlepšit ten můj stav, to třeba nechápu. Ale jako vůbec to nechápu. Spíš zvláštní. No neva, no. No uvidíme teda, jak to půjde dále. Sám jsem na to dost vydavej. Ne, jak říkám, největší videa teď máme na za péči, no. Jo, já jsem chtěl rozjet tu válku, že už. A někde tady jsem si hodil to svoje slavné námořnictvo. Vyšleme je tam a uvidíme. Co to je? To bude typu čínská flota. Která mi po nich zbyla. Oni furt vyrábějou nějaký námořnictva. Takže jasně, že něco zbyde. Teda třeba ponorky, to je věc, kterou třeba skoro vůbec nemá. Počkej, když to ustavíme jako to, ty doky, to je nesmysl, ne? Dobrý, ty už jsem se lekl. Jsem se lekl, že tady valím doky. To už by bylo moc brzo. Tak. Vzhledem k tomu, jak jsme na tom teď se zdrojema, tak opravíme výrobu. A uvidíme, co z toho. No, to nám to hezky chybí teď. Nevadí, Čína to jistí. Dobře, Čína už to nejistí. Já i teď mám podporovat cizí stát. Ještě Rusko nám naštěstí dováží. To nám ale asi dost zastaví teda produkci i stavby. Ale asi ani ne. Tak a jdeme do nich. Pane bože. Dej mi sílu. Vyšleme to tam. Ropu teď budeme mít, to máme jako Irák a tady ty státy, to se bát nemusím. Dobře, a proč se to furt nevyloďuje konkrétně? To asi rozbilo.
No to možná bude tím, že se vylodil tak ze špatné strany. To je tady ten průplav. OK, pomůžeme jim. Kdyby něco. Kdyby něco, tak Arménsům přispěcháme na pomoc. To já furt dělám šílený peníze, když jsem ve válce. A to se vůbec ještě nebavíme o tom, co se stane, až tady tyhle tanky všechny vylezou. Ale s těma budu spíš chtít tvořit zahraniční armády teda. Nebo takhle, v první řadě. Doplníme ty stávající. A uvidíme. Jo, to jsou nové tanky. Počkej, co? Jo, a takhle. Jo, tak ty ještě dáme sem tanky. Tu máme teda evropskou armádu. A tady si uděláme teda novou. To bude asi asijská, abych to tak viděl. To by bylo tak optimální, tady z toho udělat tu asijskou. Tak je teda jdem poslat do Asie. Ono jako dost bohatě bude stačit takhle z dvě armády, bych teda já řekl. Protože do toho tady bude samotná ta Čína. A ta už jako bude sama o sobě dost za vodou, bych řekl. Takže super. Naše koloniální velmoc se zase rozleze dál. Dobré, tady jsme připraveni na to vylodění už. A dochází nám docela dost elektřina. Tak doufám, že se to hodlá nějak řešit. No a se tady ukončíme teda, bych to tak viděl nejspíš. A nebo ještě ne, ještě chvilku pojedem. Čína chce do války, hovno bude. Stíhlet svýho Číno. Kolik mi zbylo těch, ty vole, mě furt přebývají ty. Mě úplně šíleně přebývají továrny. To nepochopím, jak je možný. Nechápu. A to taky nechápu. Jak se light tank může vyrábět pomaleji, ale future autokanon. Já pokud vím, tak tady ti mají autokanony. Kteří to jsou, sakra? Tady ti, že? Co máte? Modern autokanon. Hodíme jim ta nejmodernější zbraně, jako vždycky. A tady ti mají co? Ti nevyužívají autokanon. Ti užívají protitankový kanon se vzpřaženým autokanonem, což znamená, že která to je? Čtvrtá, jo, toto jsou oni. Tak, super. Tím jsme teda vylepšili základy. A jsme dobrý. Už se můžu vylodit?
Tak tady vím, proč to nejde tentokrát i. Jo, už facháme. Už je to dobré. To bylo očekávané, že to projde tak rychle. Takže máme Džibuti. Což se hodí. Tady ty nemám ničit, ale tady ty mám ničit. Jenže těch nebude 5,5. Aha, docela je. To je 112 divizí, to je šílený. Nevypadá to, že byste jich někdo měl zastat. Tam přepošlu nějaký letectvo ještě. Paráda. Teď už to bude rychlej proces s tou Etiopií. Takže to nám do začátku se rozšířit. Aby sem potom mohli přijet ty novější jednotky. Jich bude přece jenom 100, to ani má málo, to se nepovedlo. Dobré, tak to nemůžeme. To nemůžeme, to je blbé. Takže nám USA zakáže další expanzi, to znamená, že musí... Děláš si prdel, jaká hrozba, vole, teď hraju Avast, vole. To je systém, dobré. To je fakt úžasný Avaste. Ještě, že jsi to zajistil, tu hrozbu. Kurňa. To by se stalo něco hroznýho. Mi tam třeba vlezl Rommel do toho počítače, nebo nevím, z toho Heads of Iron 4. No i když Rommel asi těžko. Rommel asi těžko. Nějaký Putin, nebo někdo takovej. A za tu Francii jsem to rozjel dobře, podle mě. Jako krásně jsme toho hodně obsadili a držíme to úplně perfektně. Já si teda myslím, že to tak máme. Ale teď už to vypadá na to, že budeme teda válčit Amerikou jako takovou. Možná si teda ještě zaberu pár dalších států. Přesto státní zaměření. Splatím si kompletně dluh, aby se pak mohl v klidu zadlužovat bez nějakých problémků. No a pak asi udeříme teda už. I když já nevím, jak jsem na tom s námořnictvem, tyve, tam by... Ale zase, já mám docela dost toho letectva. Toho čistě protinámořního letectva, který je docela šílený a OP. Tam máme ty harpuny. To by mohlo být dobrý, to protinámořní letectvo. Otázka zní, kolik ho máme. Celá jesek taky nemáme moc. Máme jenom 352, to by úplně nezamávalo ze situací na hojišti. A velkých bombardérů máme kolik? To mi radši nechcou říct vůbec. 145 jenom, ty vole. No, to je jedno, tady to ukončíme. Já všem děkuji za sledování, budu rád, takže like, odber komentář, no a u dalšího videa. Čus.